Zarec ranec, dámy a pánové, vítá vás Petrolej Games u dalšího hororového zážitku. Dejte si k tomuhle videu chleba a na něj pažitku. Dneska tady máme totiž hororovku, která se jmenuje Ješibon tady? Ale ještě než začneme, chci poděkovat za velkou podporu v nakupování mého merče. Pokud chcete, stále je dostupný až do konce tohoto měsíce, čili září. Takže objednávejte ptngms.com, stále máme dostupné všechny velikosti. Od smrti mého syna, Šimona, uplynulo několik měsíců. Od toho tragického dne propadám těm nejtemnějším emocím, jaké jsem si kdy dokázal jenom představit. Každý den mě pronásleduje, co jsem udělal. Ale někdy mě pronásledují víc než jen moje emoce. Venku mrzne a v dohledu není žádné sousedství. Kam se obrátit, když můj vlastní domov již není bezpečný? A proč pořád někdo volá a ptá se po Šimonovi? Proč Šimon? On je... To je jedno. Hi, is Simon there? Je Šimon? Je tu Šimča? Yes, please. I'm looking for Simon. Is he prosím, there? Prosím, je tady Šimča? Šimča je tady? Je tady! Dobré ráno, New Yorku. Vstáváme. Vstáváme za tmy nebo za světla? Vypadá to, že je stále tma. Každopádně bydlíme na nějaké samotě u lesa, jak se již psalo na začátku, a vypadá to hodně depresivně. A tuhle videohru vytvořil nějaký Stanislav Truchovský. Nejspíše nějaký Polák, polystyrén. A proč je ten budík tak vysoko? Potřebuji židlu, aby jsem na něj došáhl. A už to vidím. Dali jsme si prášky a usnuli jsme. No jo, podléháme lehké depresion. Neboť jsme nejspíš otec, který přišel o svého vlastního synátora. Možná jestli byl adoptovaný, tak by mě to tolik nevadilo, ale každopádně je to velká rána. Máme židlu. Inventář, jo, tu židlu máme v inventáři, vlezla se nám tam celá. Do kapse. Tak to je OK. Pěkná lištička. Pěkný fox. Fox terrier. Tak, Studio 29. Zdá se, že jsme velcí čtenáři, možná i nějací spisovatelé, kdo ví, jsme umělci. No a co teďka podniknout, vole? Co s načatým večerem, jak se říká? Nalil by jsem si trošičku vínečka, počiloval nebo si zahrál šipkando? Přejete si? Hi, is Simon there? Není tady Šimon. Bohužel, to je omyl. Půl čtvrté ráno, kámo. Jak ten čas běží rychle. Jak řekl Zlatoslav Lockhart Harry Potterovi, čas rychle ubíhá, když se člověk dobře baví. No a já věřím, že následujících kurva. Pár desítek minut si užijeme. Spoustu legrace. No, musím zavřít okno, než vnikne zima dovnitry. Ty vole! Honem, jdeme čeknout, kde si jsou přední dveře zamknuty. Ty pičo, tak to jsem nečekal, že tak rychle to na mě tady vybafne. Toto jsou přední dveře. Dobré, však zamkle. Zas volaju! Co chcete furt po mně? Není tady! Už jste se ptali třikrát, kokoti! Běžte prankovat někoho jiného. Co tam je pitička v trůbě? Je tam nějaký korpus. Co to psalo? Jo, aha, tak už se sem zkouší někdo dobývat, vole. Ale psalo to něco o gunu v bedroomu. Ty vole, takový rychlý rozjezd, jo? To mě vůbec, jako vůbec mě, vole, nepředpékli, víš? Když si kupíš předpečenou pizzu. Tak toto je úplně nepředpečené, nespracované těstíčko. Tam já nejdu, kámo, jste se posrali? Proč je tady taková mlha, co to je? Mně hoří postel, pičo. Tam někdo... Nehraju. Já nehraju, kámo. Je 23:44. Já
odmítám hrát tuhle hříčku v tomhle opuštěném studiu, vole. Co s tebou, jako co? Co po mně chceš? Vem si tam ten obraz, vole, s těma ptáčkama, kolibříkama a běž do prdele. Temperky pěkné. Empty picture frame. A dostala pěkná atmosféra venku. Víš, jako je vánoční, už trošku však za 4 měsíce necelé jsou Vánoce. Akorát nás tady opruzuje nějaký úchyl. Který si myslíš, že ho jako nevidíme, vole, nebo co? Něco je. Potřebuji zavolat policajty, no tak jdeme. Ale ta linka bude furt obsazená, protože nějaký kokot sem volá, ptá se, jestli tady je Šimon. Odkud to bylo? Hej, kámo, jako opatrně, ty vole, já hraju teprve 5 minut. Nefunguje to, nevím. Policajti nedojedu, už mají po šichtě, už spiju. Je to v prdeli. Někdo si otevřel dveře, kámo, ale... Umrznu, když půjdu ven. Dobře, takže ven nejdeme. Fajn. No, tady se vařilo, z pilulek, moc dobrý. Sugar coffee. Samé zdravé věci jsou tady, vole. Antidepresiva, cukr, kafe. Tady druhé kafe v dozičkách. Ještě buchnu, aby jsme tady našli někde a bude to kompletní, vole, squat. Ty vole, teď jsem odešel! Jestli jsou totiž policajti, tak řeknu, že nejezdíte. Už nemám zájem, já se tady o to postarám sám. Vytáhnu brokovnicu z bedroomu a bude. Není tady. Není! Kdo to furt volá? Co to je za debila? Najdi, kdo se ukrývá v baráku. Proč bych to dělal? Proč prostě neutečeme pryč, vole, nezabalíme se tady do nějaké deky, nebo tady mám osušku. No, v tom neumrzneš tak rychle. A dobrý, už zmizel. Ten týpek už zmizel a nechal tady útržek losu. Piece of picture. Hajt? Nachcaný jak policajt? Tady se mám schovat? No a kde ten gun? To je něco je. No na vrchu je nějaké logo, prej, je to zamklé, takže musíme vyřešit hádanku asi, jak otevřít tady tuhle šperkovnici. Ho! Oh! Aha! Jsem si říkal, vole, na co je tady ten prázdný obrázek. Takže musíme najít útržky. Jej. Jo, samozřejmě už máme u sebe baterku, tak to je vychytané. To je v pohodě. No, někdo rozmrdal pojistky. Prej by tady měl být někdy nějaký klíček. Tady něco svítí. Tak. Ale nevím, od čeho to je. Někdo dupe. Nevím, jestli nad nama, nebo pod nama, nebo vedle nás. Já už jsou vedle jak ta jedle. Co umleš? Aha! Behind you. No tak to nic. Nebudu se ohlídat, co je tady toto? O! Oh! Další útržek losu. Fajn, umístíme další kousek. No, už je to skoro hotové, ještě tak myslím 2 kousky a bude to. Bude zalíčené takzvaně. Jdu tě rozmrdat na kousky. Dobře, na cimpr campr. Už dlouho nikdo nevolal, nechcete zavolat? Šulini. A už zase někdo telefonuje, klasicky. Šimon! Není. Šel se proběhnout. Kokote. Ta krev tady nebyla předtím, ne? Domácí násilí. Oj. Tajemná komnata byla znovu otevřena. Je tam někdo? Mistře? Můžu nasísnout jenom? Asi ne. Hm.
mám furt jako nějaký klíček, ty vole, ale on stejně nejde nikde na nic použít. Co to je?! Haló! Kurva. Daj, daj, pota. A už je zamklé. Ale krev tam je furt. Pojďme si zavolat radši, co? Ne? Dobře. Pojď. Požár zažehnán. No. Můžu konečně se podívat do útrob téhle místnosti? Oh, co to je? To vypadá jak to na tu šperkovnicu, kámo. Co to je? Za pitlovinu! Proč by si kurva někdo dával bundu do šperkovnice, vole, co to je za vynález? Exit the house. Dobré. Mějte se pěkně a i s celým pojebaným Šimonem jsem sem nechtěl jít. Naschledanou. S pánem Bohem. No, samozřejmě. To se dalo čekat! Že tam není východ, ale zase nějaká další místnost. To mě poser. Je to všechno moje chyba. Koho jiného? Když jsme v tom baráku jediní, když teda nepočítám toho vrahouna. Hádám, že teďka odejít nemůžu. Nebo jo? Takové lehké to bude? A někdo tam prošel. Ale já už se ho nebojím. Já už mám pro strach uděláno. A nápisy přibývají, dámy a páni. Hej! No, už dost. To jsem byl já? Ne. Je to možné. Možná už jsme dávno po smrti. Řežu, krvácím, křičím, to, co jsem udělal, mě změnilo. Změnilo mě to. V skutku. Máme tady nějaký sejvoš. Aha. No, stejně neznáme kód. No, to tady dlouho nebylo. Jdeme si zavolat na O2 asistenta a zeptat se, co je nového. Nevolej už nikdy, prosím tě. Už mě polip řiď! Začíná to být temnější a temnější, vole, pěkně. Pěkně to začíná houstnout, víš? I když mícháš, vole, kašičku, tak to začíná pěkně houstnout. Puding, vole, s hrudkama. Potřebujem číslo od toho posraného sejvu. Že on má všechny vydání Harryho Pottera, kámo, na knížkách, tady dívej. No co to je? 8 dílů. Zadní vrátka, bohužel, zamknuty. Každopádně po tomhle videu budu nesnášet jméno Šimon. Jsou tady nějací Šimonové, nebo znáte nějakého Šimona? Jestli jo? Tak mu vyříte, že mě pěkně sere a pošlete mu toto zasrané video. Podívej se na něj, jak se směje, vole, šimansky. Ty malej zmrde. Já ti dám. Ne, nemůžu tam. Nezapnu si už. Kamo, co to je? Já už nechcu. Mě fakt na piču z té hry. Fakt divná hra. Myslel jsem, že to bude sranda. Hovno!
Není to sranda, ani podsúfačky. To je nějaký další dopis. Tak už bychom se konečně mohli pokojně oběsit, vole, a v klidu spočinout. Hlavně se za co pověsit. Kdyby tady byl normální lustr, ale ne tady tato kurva stropnica. Moji vnější démoni mě followují na Instagramu, dívají se na každou věc, co udělám, a sem tam mě i zraní. No jo, Magore bláznivá! Odcházíme. Tak prej neodcházíme. Dobře, hodím si to. Můžete mi někdo podat lano? Ale na... Toto je ten zmrt, co nás pronásleduje celou dobu. Nevypadá úplně jak duch. Prostě nějaký magor, vole, v papučách. A je pořezaný. Tak jsme to možná my sami. To jsou debilní zvuky, kámo. Nepříjemné. Pokud je to dost možné, že vidíme sami sebe. Ale jsme teda vyšší trošku. Pane, nechcete mě, prosím, dostat pryč odtud? Pane řezníku? Dorezaný? Nejde. Kam jedeš, kokotko? Jsme zpátky v našem malebném domě. A je tady čím dál větší bordel, plno krve, sraček, pilulek. Aspoň, že ta televize už nerachotí. Co tady dělá ten obraz? To tady předtím nebylo. Sedm dní. Samara přijde. Jo jo. Je mně to jasné. Už jsme byli fakt všude. Kurva! Vy debile. Není tady! Zasraný Šimon! Nejdu tam už, kámo, polibně šoc! Debile! Že mám kurva sehnat ten kód, kámo? Kde ten sklep? Hej, co si bliká? To je nějaká morzeovka, kámo. Že? Ale absolutně nemám morzeovku. A neříkej mi, že to bude ten kód od toho posraného saveu. Jdeme si ještě poslechnout jeden telefonát, jeden krásný prank call. Je vyvěšeno. Sluchátečko. Dobrý večer. Přejete si? Přejete si snad něco? To je tak divná hra! Je ráno! Co to mělo znamenat? Chybí mi ty dny, kdy kamarádi volali a ptali se po něm. Jo, aha, takže to jsou jako telefonáty jeho spolužáků a dalších kokotů, kteří scháněli Šimona, jestli půjde ven. Měl by jsem si dát svůj medicínku znova. No ale jakoby, nezdálo se nám to, protože je to tady tak rozjebané, jak to bylo předtím. Částečně, dívej se, ta židla tady je. Samozřejmě telefon. Další kus fotečky. Jdeme ho tam vrátit. Uvidíme, co se stane, už běžte do prdele! Oho, ještě jeden kousek, no. To je, vole, z toho. Z toho saveu.
Ale tam se už bohužel asi nedostanu. Protože ten safe zmizel. Hello, I was wondering if you happen to need to get your furnace cleaned. And if I could potentially speak with Simon. Až se mi z toho zapli nanolífy sami od sebe. Můj syn Šimon, nechal jsem ho zabít. A? Objednal si na dark webu vraha. Žijeme v lese, daleko, nikde nikdo. A je tady spoustu divého života, vím o tom. No, jakože divá zvěř. Nechal jsem Šimona, ať si hraje venku. A já jsem si šel pro vodu do baráku. Pamatuju, že jsem si udělal jeho fotku pár sekund předtím, než ho rozjebali vlci. Fotka mě straší dodnes. Snažil jsem se ji roztrhat na sračky, ale furt ji mám ve své hlavě. Rest in peace, Simon. Doufám, že se setkáme brzy. Dosti hořkosladká hororovka, dámy a pánové, co myslíte? Každopádně atmosféra dobrá, ale kačky taky. Sem tam mě teda sralo to natahování herního času, že musíš chodit furt zleva doprava po celém baráku, než se něco stane. Ale i tady na Steamu je napsané, že to je hororovka a částečně walking simulator. Ale máme jeden konec ze tří, takže já bych se pokusil aspoň ještě jeden konec uhrát, bychom se podívali, co se skrývá někde jinde. Tak, máme tady ten safe. A nejspíš bychom teda měli vykoumat nějak ten kód. Jediné, co mě napadá, takže heslo by mohlo být 4351. Podle toho, jak to bliká. Protože písmena do toho zadávat nejdou. Takže 4351. Ty jsi naser. Nejdu telefonovat! 4351. Petr Genius, z unikové místnosti bych zmizel einen Schwein. Co jsme to dali, vole, do sebe? Jako panáčka jsme vypili. Fotka je skoro hotová. A on vlastně ten jeden kousek ležel... Měl by teďka ležet tady na stole, ne? Pokud se nepletu. Ty popleto. Jo, je tady. Takže zkusíme to složit a třeba tam bude druhý nebo třetí konec. No, fešný boj! Fotka mého mrtvého syna. Tuhle fotku jsem udělal chvilku předtím, než ho rozmrdali vlci. A máme tady klíč. Od čeho je? Backdoor. Ještě že ne backroom, vole. No, podle mých výpočtů by backdoors měly být... Tady tyhle, jo. Jdeme ven! A máme tu bundu na sobě? Snad jo. A máme i grepový džus? Tak nám nezmrzne ten grepák. Ta dobrou atmosféru to má. A tady máme hrobeček. Loving memory, my dear son, Simon Tangerturn, nebo co to je za příjmení. Bylo mu pouhých 5 let. Možná je čas tě nechat jít, Šimone. A budu si tě pamatovat na pořád. Když jsme se znali krátký čas. A teďka bych si měl dát do pořádku svůj život. Lebo jsem kokot nafetovaný. Mám tě rád, Simone. Odpočívej. V pokoji! A neotravuj, už netelefonuj. Konec.
OK, tohle byl konec číslo 2, na konec číslo 3 už seru, protože natáčím díl jak hodinu a potřebuji tohle videjko ještě do pár dalších hodin sestřihat, protože za pár dalších hodin odlétáme pryč z České republiky na nějakou tu dovolenku, odkud budeme streamovat na Twitchi, dávat příspěvky na Instagram a následně potom, až se vrátíme, vyjdou nějaké vlogy. Takže sledujte, odebírejte, buďte ve střehu, ať vám to neunikne. Pokud máte zájem o můj merch, ptngms.com je vám k mání až do konce září. Dejte like, napište komentář, jestli znáte nějakého Šimona. Na úplný závěr tady pozdravíme ještě členy 2. a 3. stupně, jmenovitě DJ Bobo 99, Likér, Arm John, Josef Vílek, Michal Šmatera, Milan C92 a Polymy naleštěnou zadnici. Díky moc za podporu, užívejte, pokud chcete, dejte taky členství a budete vidět videa s předstihem. Čus kundus!